Na tento rozhovor sa nemusíš iba pozerať, ale môžeš si ho vypočuť aj vo forme podcastu na všetkých streamovacích službách. Majiteľ najväčšej rampy v Českej republike, to inak hovorím pravdu? Jo, je to yes. Tak. Športovec roku podľa magazínu Esquire, o tom sa ešte pobavíme. A mimo toho jeden z najlepších jazdcov na kolobežke na celom svete a určite najlepší v Českej republike. Ešte raz ťa vítam, Ríša Zelinka. What's up, díky za pozvanie a idem si pokecam. Yes, G, presne tak. Ja som tentokrát v intre, keďže ho točíme na druhýkrát, vynechal, že si príležitostný cirkusant, lebo o tom sme sa presne začali rozprávať, že si bol v tom Berlíne a že si tam vážne ako cirkusant aj žil. Presne tak. Teda žil v jednej Unimobunke. Koľko to trvalo? Hele, měl jsem tam být, smlouva byla na půl roku, ale když jsem tam jel, tak jsem věděl moc dobře, že tam na půl roku nebudu. S mámou jsem se dělal vtipy, že ta říkala, já jsem tam jel s tím, že tam vydržím 2 měsíce nebo 3. Moje máma říkala, že tam vydržím tak 3 týdny maximálně. A nakonec jsem tam vydržel skoro 2 měsíce. OK. No a bylo to celkem hektik, byla zima, byl jsem tam v takovém kontejneru, šerovací záchody a sprchy. A každý den 2 show, vlastně to bylo easy, protože to bylo, dá se říct, celkem basic skoky. A jezdil si vlastně furt to jisté, ne? Přesně tak, furt to jisté a to mě vlastně tam pak i, taky hodně štvalo, no. Prostě, že to je furt to stejný a říkám si, jako je to tady fajn, fajn peníze a tak, ale prostě peníze budou, můj čas ne, že jo, takže jsem prostě pak odjel. A hlavně jsem se trošku tam nepohodl s tím, že jsem si totiž na ty 3 dny, co jsem měl volna, jsem si koupil letenku do Prahy, že pojedu domů. A nevím, jak se to stalo, ale prostě na svoji letenku jsem napsal Richard místo Richard Zelinka. No a odletěl jsem do Prahy v klidu, nikdo nic mi neřekl. No a pak chci letět zpátky, abych stihl show ještě večer. No a oni mě nechtěli pustit, protože mi řekli, že mám letenku Richard a ne Richard Zelinka. A ty si není úplně tak Richard. No, takže jsem se tam nedostal, takže jim volám, že nestíhám show, blablabla, takže ty mi samozřejmě úplně z toho udělali úplné halo. A říkám, to byli lidé v cirkusu v Berlíně? No, nevím, no, jako je to prostě, moc mi nevyhovoval ten styl tam. Ono, bylo to tough, hlavně to tam bylo to takový, tvrdé. Že oni si mysleli, že ty jsi šťastný, že tam seš, víš? A taky tak všichni to tak měli, dá se říct, ale tím, že já už jsem si něčím prostě v životě prošel a pro mě tohle bylo takový, že si tak jako udělám zimní prostě nějaký peníze takhle na Megarampě, tak pro mě to nebylo nic extra, jako víš, jako byl to fajn, takový nový zážitek a tak, ale nebyl jsem s nich nějaký jako, že no, wow, jasné. Jsem tady, já mám prostě Megarampu doma, víš co, jako já tady nepotřebuju být. Nepotřebuješ chodit do Brna do cirkusu. No, takže prostě tam byly nějaký neschody, oni mi řekli, že to jako není možný a já jsem jim řekl svůj názor, já jsem jim řekl, já jsem pro vás jel nejmín 3 show, kde rampa byla mokrá nebo byla na stranu, protože to se tam celý dělá předtím, než jdeš skákat o pauze, takže oni mají třeba 20 minut na to tam všechno jako popasovat a tak. Takže jsem jim řekl, že já jsem pro ně jel 3 show, kdy já jsem riskoval svoje prostě zdraví s tím, že jejich rampa není jak má být a dělal jsem prostě všechny triky, dělal jsem tam double flip, všechno, co jsem měl dělat, takže jsem jim tohle řekl. A oni se úplně na mě jako vytočili, urazili a tak jsem řekl, OK, já pojedu domů úplně v pořádku. Takže a máš si vyplatené všechny peníze? Jo, jsem všechno jsem měl zaplacený, ale prostě už jsem nepokračoval. No. Keď si musela, ale mě, že musela, chtěla si zarobit nějaké extra peníze, tak je náročné se u nás tímto športem uživit kolobežkováním? Hele, je to skoro nemožné. Jako, já popravdě jako, už se tím živím od nějakých svých 15 let bych řekl, o nějakých 19 let i bydlím sám vlastně, že už úplně jako si platím všechno sám. A dá se říct, že furt přežívám, jako je to prostě z měsíce do měsíce, dá se říct, jako žiju si super život, jako miluji svůj život, koupím si tak, nové oblečení. Tak se volal aj headline jedného tvého písaného rozhovoru, že žijem dobrý život, ale dům si nekoupím. Přesně tak, můžu tady tankovat do svého nenažraného bavoráku každý den a tyhle všechny věci. Ale. Přesně tak, ale není to úplně to, že bych si tady mohl dávat na stranu jako nějaký pořádný obnos peněz, ale určitě to se to lepší, ale zase. Před půl rokem jsem na tom byl takhle a třeba od tohohle nového roku je to zase horší, ale zase se jakoby už cítím to, že jde na lepší časy, takže je to takový nahoru a dolů, ale postupně se to furt jako zlepšuje a je to určitě jako, dá se to samozřejmě, ale ještě já jsem takový, že úplně neberu všechny spolupráce, kdybych byl takový, že úplně jdu do všeho, tak se mám jako fakt dobře, si myslím, ale zase já nechci být tady nějaký teleshopping prostě a takovýhle věci, prostě promuju. A spolupracuju s lidma, s kterýma chci a co vážně třeba ty produkty používám, ale jinak jako prostě. Ale nechci zatím za sebe robit výslovně rásový influencera. Přesně tak. Já vím například, že se sponzoruje Etik a tam se mi zdá, že jsem čítal, že to normálně ti pípne jako kdyby výplata? Jo. Že normálně dostáváš měsíčně od nich peníze. Tam mám měsíčně prostě stálý peníze,
jde o to jenom, že musím natočit 4 bangry, 4 prostě klipy za ten měsíc, který by měly být jako už obtížnější, protože máš na to měsíc prostě natočit 4 a to je vlastně všechno. A jinak jezdit jejich koloběžku a vlastně být jejich jezdec, no. Takže vlastně to, že jezdím jejich koloběžku, to je to vlastně hlavní, za co oni mě platí. A kolik má etik takýchto jezdců, víš? Hele, myslím si, že mají nějakých 7 profesionálních jezdců. A z celého světa asi. Přesně tak. A pak dalších třeba 5 nebo 7 amatérů. S tím, že oni mají třeba free koloběžky a takovýhle někdy je někam pošlou, ale vlastně nemají třeba, nemají prostě plat měsíční a nejsou úplně posílaný na to natáčet videa po celém světě a tak. No, my si teraz pustíme jeden z tvojich úspechov, ktoré si zaznamenal v minulom roku a vlastne môžeme sa o tom pobaviť aj, čo sa toho etiku týka, že oni ti platia takýto výjazd, keď ideš súťažiť do Buenos Aires, tak to máš hradené normálne sponzorom. Přesne tak, úplne všechno, letenky, ubytko, jídlo a ešte když sa umístíš, tak máš ešte bonusy dokonce. Cool, túto serku, ak si nemýlim, si otváral s tým backflipom, celkom heavy start. skončil si druhý, myslíš, že si mal na to vtedy aj vyhrať? Hele, myslím si, že asi ne. Tohle není úplně moje kategorie a úplně se na to nefokusuju. Street jezdím spíš jako úplně na ulici, co se týče jako send it nebo ne. Třeba včera jsem zrovna tady skočil z Bratislavského hradu. Trošku pustíme si to za asi 5 minut. Takže to je takový můj styl, že jsem takový buď a nebo prostě send it a nebo ani nevím, co se stane. A tady tohle je spíš takové technické ježdění, že tam prostě jde o hodně triku dát do sebe a to nejsem úplně moc já, takže pro mě to druhé místo bylo úplně, že wow, že jsem se vlastně překonal. A taky jsem ten závod jel s tím, že si to jedu užít a podle toho jsem podle mě i dopad takhle, protože jsem neměl takový ten stres, že tyhle můžu vyhrát anebo nic, víš jako. Ale přesně podle toho, co hovoríš, to dává smysl, protože však máš radši mega rampu a tam je to těž velakrát asi přesně o tom, že send it or přesně uvidíme, tak, co přesně se stane. Tak, přesně tak, no. Dobre, ty si okrem tohto Buenos Aires precestoval mnoho krajín aj v Južnej, ale aj v Severnej Amerike. Uh-huh. Spomínal si niekde, že najviac sa ti páčilo Mexiko. Uh-huh. Mexiko a Kostarika, fakt ako z týchto krajín. A čo tam okrem jazdenia si robil? Čo by si mi také vypichol? Hele, tak my sme tam byli hlavne točiť moje video. A když vlastne nejezdíme, třeba v Kostarice jsme se byli podívat na takový ostrov nebo pláž, kde je hodně opic a tak, takže vlastně i jsme takový turisti, že se jako yes. koukneme, už když už tam jsme. A jinak tak prostě vlastně umíráme z toho, že jsme točili den předtím a jsem zničený, takže jsem třeba vyvalený na pláži a tak. To zvyknete točit celý den, keď točíte takto normálně, že no, pokud se nemýlím, tak tebe potom ale so všetkou technikou zmizel batoh. To bylo na této cestě. Jo. A co se na této situaci robiť, když máš všechno natočené, už jsi to všechno odjazdil a tebe zrazu ukradl všechnu techniku? Hele, popravdě, já jsem ani u toho nebyl. Točil se další projekt, se takový projekt jménem This is Scootering. A to je, že bylo vybraných 10 nejlepších jezdců z Evropy, z Ameriky a z Austrálie. A pak bylo ještě takovej share tým z celého světa, takže byly 4 týmy. A měli jsme každý kameramana a točili jsme měsíc video. A během tohohle videa, co jsme točili, tak jsem se dozvěděl, že ten americký tým s tím kameramanem, co já točil to moje video, ano. ztratili ten baťoch. A stalo se to tak, že oni ho zapomněli dát do kufru, protože ono je to takový crazy, jak já to chápu, protože ono je to takový crazy, jsi na spotu, třeba tam tě vyhodí sekuritáci, nebo jedou tam policajti, tak se musíte rychle naházet do auta, odjet. A vlastně máte měsíc na to natočit 10 jezdců a prostě každý by měl mít aspoň prostě, já nevím, 10-15 záběrů, což každý den dát nějaký fakt banger, ale teď mluvím o fakt jako bangeru, to je něco jako, že normálně ani nemůžeš spát den předtím, protože si říkáš, zítra prostě jako fakt musím, zítra se musím přepnout, víš, jakoby, takže každý je tam takový ve stresu a tak a bohužel se jim stalo to, že nechali baťoch u auta, normálně odjeli, zrovna v Arizoně, zrovna tam, kde bylo největší možnost najít ten baťoch, nebo že by ho někdo vrátil a tak, i zrovna v nějaký area, kde prostě jsou hodně jako bohatý lidi a tak, že by to i dokonce vrátili, no, ale prostě nic, ušel 2 dny, 3 dny a nic. A takže ty jsi to potom celé pretočit? Jo, no, volal mi ten můj kameraman, že se tohle stalo a já jsem tomu nevěřil, já jsem myslel, že se dělá prdel a vlastně akože mě by pár asi těž napadlo, prvé toto, hele, že si robí srandu ze mě chlapci, a pár hodin na to prostě si říkám, on to fakt ztratil, no mé, já jsem normálně se rozbrčil, mě normálně tekly slzy, protože tolik, já jsem věděl, že v tom videu jsem natočil věci, co už ani nemůžu dát. Já jsem věděl, že to video je konec, to ani nejde přetočit. Já jsem věděl, že to je konec a že vlastně jediný, co mě zbývá, je, že využít tady tenhle vztek nebo
tohle smutno prostě na to, že mám druhou šanci natočit třeba ještě lepší. Že idem tady a snuť. I to tak dopadlo. Dopadlo to určitě tak, že jsem natočil lepší video. Já jsem byl stylovější, já jsem byl čistší, i jsem líp přemýšlel, co chci natáčet a celkově to video dopadlo mnohem líp. A naštěstí pár záběrů z toho prvního videa se nám pokazilo nějak, teda dokázalo nějak uschovat s tím, že jsme si to přeposílali. Bylo to s horší kvalitou, ale ten kameraman to tak dokázal vibenout do takového OG stylu a tak. Ono už dneska vieš, že presne sa s tým dokážeš vyhrať cez rôzne efekty a cez presne rôzne štýly a tak ďalej toho točenia. Ešte pri tvojich zážitkoch z cestovania ostaneme, pretože viem, že keď sa ti prvýkrát podarilo dostať sa do Severnej Ameriky, to bolo do USA, ak sa nemýlim, tak si si tam zlomil nohu pri nejakom triku, to si jazdil street, či? Presne tak, jo. Presne tak. A spomínal si v tom rozhovore, že to zdravotníctvo tam nebolo bohvejaké, že ti to museli ešte potom doma v Českej republike následne operovať. Prečo? Čo sa tam vlastne udialo? Ale stalo sa to, že největší chyba byla to, že ja som si zlomil teda nohu tady v kotníku a doktori tam, nejdřív som čekal třeba 8 hodin tam proste s nohou tak, než moje pojišťovna zaplatí, že jo? Protože oni tě prostě ne, oni nic. Oni by tě tam nechali podle mě vykrvácet prostě. Takže to byla první věc. A druhá věc, že oni mi místo plné sádry dali takovou tu polosádru, že ji máš jenom tak ze zádu a hlavně mi měla končit u kolena a končila mi někde tady a začínala tady, jo? Takže vlastně o tohle to měli posunout celé tam. No a ono to tam mělo být tak, že oni mi měli dát v téhle nemocnici mi měli dát tady tuhle sádru a pak já jsem měl jít ke speciálnímu doktorovi. Na presadrování. Přesně tak, ale toho já tam nemám, protože nejsem Američan. Takže vlastně přes pojišťovnu všechno jsme volali, ty mě poslali na jedno místo a já jsem vlastně došel do úplně stejné nemocnice, ale jenom někam jinam. A tam mi udělali to stejný a já jsem jim tam řekl, že prostě ať mi napíšou do zprávy, že potřebuju domů. A oni mi to napsali do zprávy a moje pojišťovna mi vlastně zaplatila první třídu krásně domů, takže jsem udělal jenom takhle jsem se lehnul. Takže příjemné. Takže aspoň jsem si vyzkoušel takhle první třídu. No, a lebo tak to bol prvýkrát vlastne, čo si bol vtedy v Amerike a že tam viac ako tú bolesť samotnú tej nohy išlo skoro o to, že si chcel zajazdiť tam. No, presne tak. Hele, jak ja som spadnul a jak ja som slyšel, že mi luplo v tý noze, tak ja už som vedel, že ako je to v prdeli a vlastne ono to nebolelo první půl hodinu, pretože seš ako nadopovaný, víš, adrenalin, presne tak. A ja som presne zase, to jenom mi tekli slzy z toho, že vlastne ja som tu byl na měsíc a vlastne po 4 dnech, co som se dostal, ten večer som se dostal teprv do Cali, tam, kde vlastne to prostě je to nejlepší. Prostě. A ten den na to jsem měl prostě jezdit už se všema tak a místo toho jsem prostě se probudil ráno se sádrou, no. Takže to byla velká bolest. No. Mně se páči, že já jsem ti pustil, ako si se vlastně stal druhým na majstrovstvách světa a teraz jsem na teba vyťahol, že ti ukradli batoh a že si zlomil nohu. A napadají tě z tvojich cestování a ještě nějaké podobné zážitky nepříjemného charakteru alebo se dostaneme k tým pekným? Máš nějaký taky, čo naozaj stál ještě za zmínku? Ale úplně asi mě teď nic nenapadá, takže asi nic extra se mi úplně nestalo. Myslím si, že jsme byli celkem lucky v tom cestování. I na místech, možná jednou třeba v tom Mexiku jsme s tímhle kameramanem jeli na party, potom co jsme to dotočili to video. A jeli jsme nějakou mega party a ono to bylo trošku víc mimo prostě centrum. No a dojedem tam a normálně to byl obrovský barák a hned u toho baráku prostě stojí týpci prostě s genama, víš co. Tak. No a on mluví španělsky naštěstí, takže tak zavolali. To tam je dost důležité. No, určitě, jako když neumíš španělsky a jste třeba grupa, tak to prostě tam s tebou jenom prostě vymetou, jako to není dobrý. No a on na ně zařval jenom, jestli tam nejde jakoby platit kartou a tak a oni, že ne a my jsme nakonec rovnou jeli, protože jsme byli celkem jako, měli jsme strach jako prostě. Když čakají před party lidé s ganom, tak přesně tak, takže je to takový, že jako, a oni hlavně přesně takhle na ty Američany nebo takhle, tak oni prostě moc dobře vědějí, že máš peníze, třeba ani nemusíš, ale oni to prostě cítí, pro ně máš peníze. I když tady vyděláváš 1000 eur měsíčně, že jo? Prostě. Přesně tak, já jsem toto přesně zažil aj v Dominikanské republice a tiež, jakože vďaka Bohu vím něco lámeně španělsky, lebo tam, jakože keď si sa dostal do horšej části, tak tam byly problémy. A já jsem se ani nestretával s úplně normálnymi lidmi tam, čiže... No, jasný, no. No, každopádně, teraz si viac začal cestovat bližšie, necestuješ do Severnej a Južnej Ameriky, ale začal schovávať do Bratislavy, o čem sa rozprávali aj pred týmto rozhovorom. A my si rovno pustíme aj tú video ukážku, ktorú si spomínal z toho Bratislavského hradu. Čo som teraz videl a hovorím si, že brácho, že nejsi normálny. Jasný, no, jako ještě teď mi tluče srdce, no.
To byl... Kámo, strašný spot. Akože, není to vôbec malý drop a ešte ten drop pod tým dropom... No, to je to nejhorší. Je, že ešte horší. Ty si povedal, že sa nebojíš, ale že máš zdravý rešpekt voči tomu, že sa ti niečo môže stať. Ako si sa vysporiadal s tým rešpektom pri tomto? Lebo toto naozaj akože... Vieš, že... Ale popravde, ja som... Už včera ráno jsem se probudil a normálně já jsem byl úplně zoom in, prostě já jsem byl jenom v tom, že popravně mi k tomu dotáhlo i to, prostě jak to teď funguje, hele, prostě jako teď chvilku třeba na Instagramu nejsem úplně aktivní a tak a nic neroste a víš, a tak tě to trošku pozbuzuje a říkám si, já prostě musím udělat něco, wow, víš, a takovouhle věc bych normálně natočil do nějakého editu, ale ten edit by vyšel, já nevím, za půl roka, víš, jakoby, takže jsem si říkal prostě, teď už je nová doba, prostě je to rychlý, musíš prostě sázet na Instagram v mém prostě provedení a musím dělat jenom banger věci, jinak vlastně prostě to nemá takový halo, prostě efekt. Takže jsem... A stále napriek tomu, že je ta doba taká rychlá, tak ale pracuješ na nějakých dlhších editoch, ne? Které jo, pracuju, ale už tomu nedávám úplně tolik, jak tehdy, protože jsem si řekl, že než abych točil celý rok video, který bude mít 50 bangerů, a pak na konci roku se na to ten divák kouknul a měl z toho jako úplně wow, tak je pro mě lepší každý měsíc přidat ten jeden banger a on každý měsíc řekne wow. Wow, presne, chápeš? Tak. Takže jakoby... A vieš, ono je ta doba to... presne, jak sme sa bavili, tak rýchla, že on si to pozrie celé, tých 50 bangerov a on zábudne na prvých 30. Přesně tak, přesně tak, přesně tak. Takhle mu připomínáš každý měsíc. Že to prostě si, přesně to tak, takže... A je to iný rešpekt voči tej prekážke, keď dropuješ takýto spot, alebo keď letíš na megarampe? Či je to ten istý pocit? Hele, s tou megarampou je to takové, že trošku už víš, jakoby můžeš to skákat postupně nejdřív rovně, pak přidávat ty triky a tak, ale tady jsem nevěděl, hele, tady... A tuto vlastně, že keď jsme se o tom bavili, že send it or, čo se stane, tak tuto vlastně, že keby to nevrátíš, tak... Čo? Hlavně tam to nejhorší bylo to, že tam nebyla cesta, je doprava. Prostě tam doprava, nevím kolik metrů bylo, tam jako byl bych rád, kdybych to ještě rozdejchal. A ty jsi pravák? Jako, no. Já jsem pravák, no. Ale prostě tam, to už v té hlavě jsem měl, už když jsem šel usínat den předtím, jak to má vypadat, co mám dělat. Ale byl jsem tam nahoru a normálně se rozjedu tak třikrát a chci jet, a po třetí jsem se nerozjel a nedal jsem to ještě a říkám si, možná už to ze mě vyšlo, protože takový ty jako moje bangers, ty byly třeba jako 19, 20, 21, teď mi je prostě 23 a už, okay. A už jakoby víš, jak už i musíš zaplatit ten nájem a tyhle všechny věci, tak ty se nechceš vyřadit, víš, jakoby. Takže no, zrazu řešíš nové problémy. Už řešíš mnohem víc věcí, jakoby, takže už hecovat takhle jako trošku riskovat je už prostě hodně. Ale ani nevím, jak se to stalo. Prostě já jsem se rozjel na potřetí, říkám, že nejhorší bylo, že já jsem takhle úzko napravo sraz jako svině, no. Přede mnou ten drop, který je 2 metry široký, že jo, napravo drop jako svině a já jsem prostě jenom věděl, že musím dopadnout, ustát to a pak odskakovat doleva, takže jsem byl tam nahoře a jak jsem se rozjížděl, já jsem neviděl, kam jedu prostě. Do té doby, než fakt skočíš, ty nevíš, kam skáčeš. Ne. Takže to bylo pro mě to nejhorší, ale pak jsem se nějak přepnul a říkám prostě fuck it, jdu do toho. Typicky jsem si takhle poklepal o řídítka, to dělám vždycky, když se jako potřebuji tak jako nahecovat. A nějak jsem se rozjel a najednou už jsem se tam objímal s klukama dole, že jsem to prostě dal. Takže jako a hlavně ten adrenalin, ten pocit potom, když to vyplaví, tak to je neuvěřitelné. No, to bylo crazy. Tím, že jsme se bavili, že veľa věcí robíš, aby si vybudoval tu komunitu tých kolobežkarov okolo, a aj sám si teda spomenul, že už nie si najmladší, tak posielajú ti mladí chalani podobné videá napríklad na Instagram, že zišli takýto spot, dali takýto spot a tak ďalej. Ale eviduješ to, že děje se to lidé? Hele, ne úplně, že by mi to asi posílali, nebo třeba si toho ani třeba nevšimnu někdy, protože těch zpráv je prostě hodně, ale vidím, že ty děti prostě už v nějakých těch 17, 18 dělají už prostě úplně wild věci, které si úplně říkám, jak je to možný, ale je to prostě tím, jak ta doba jde rychle a když já začínal, tak už nějaké videa a tyhle všechny věci bylo, už to bylo rozjetý, ale prostě pro mě, když já jsem začínal, tak bylo úplně wow, double backflip. Teď, když někdo začne, tak prostě se už zkouší 4, víš, jako, takže už je to prostě tak hrozně levově nahoře, že jasné. Už ty děti nemají nic jiného, než prostě fakt jet, a takže... Je to aj levelom určitě inde, a čo se týká například té České republiky, tak aj ten počet asi mladých lidí se ale zdvihol, odkedy no, to robíš, ne? Extrémně, jako... Vnímáš teraz väčší narast kolobežkárov a vnímáš aj to, že by se stavilo viacej skateparkov?
No určitě, určitě jo, no. Bohužel jsou tuctový ty... a stejný a malý, ale... Ale dobré, tak pro začátečníkov. Hele jo, super, je jich mnohem víc. Hlavně, když já jsem předtím má jeden, nebo už je to 13 let, ale vlastně jsem se trošku tak brázdal po streetech a tak, vlastně jsem ani nevěděl, že nějaký skatepark pořádně je, když jsem začínal. Mm-hmm. Tak nás tam bylo pár, když já už jsem se ocitl v tom skateparku, tak nás tam bylo 4-5, byli jsme vyhazovaný skejťákama, bikerama, nemáš tady co dělat, jsi tady nějaký dětský koloběžce, blablabla. A teď prostě jsem ve skateparku a tam je 100 dětí, ale v každém prostě. Takže já si pak říkám, teď ono jezdí tady v Praze denně, prostě musí jezdit, já nevím, 3000 dětí, nebo já nevím, prostě víš, jako, protože těch skateparků fakt už v Praze je x a všude je prostě ty, keď si začínal, tak si ještě došel do toho bodu, že chcel si velkou rampu, tak si ji musel postavit, protože to nič nebylo, chápeš, musel si ji urobiť sám, takže jakože naozaj... Takéto, že mám to rád, však my si aj pustíme odtiaľ jedno krátke video z tvojej rampy. Tohle už je ta nová, no, kde vlastne máš dve ty rampy. Toto vyzerá, že si behom jedného flipu urobil že všetky triky. Jo, no, skoro. Ešte som tam mohl pustiť ruce a hey. Dá si říct, že by byly všechny, no. A je to v Karlštejne, ak sa nemýlim. Jo, jo. A rozmýšľaš ešte urobiť niečo podobné v Čechách? Hele, můj takový gól a srdcovka by bylo mít v Praze nějakou velkou halu, nějakou multihalu, prostě skatepark, fitko, já nevím, nějaký kafébar pro rodiče a prostě fakt jako sportovní prostě halu. Tak jakože multifunkční hala, přesně tak, tak, protože to tady prostě není. To tady prostě není. A když já jsem nemohl trénovat na tyhle všechny světové závody, tak bych chtěl, aby aspoň ty prostě ty další děti mohly, aby prostě, protože Češi jsme, Češi a podle mě tak na to, jak je to prostě hrozně malá, je prostě malá komunita, tak prostě skoro v každém sportu máme někoho, kdo je prostě on top, jakoby. To jakože hovoríš pravdu, ne? No, no, no. Takže, a to nemám. Každém? Ne úplně v každém, ale... Ale ano, mě ale... napadlo mě Jirka Procházka například. No, a... přesně tak, tady snowboarding Eva Samková ano. A já nevím. A vy lyžiarky máte, ne? Hokejisti, že jo, a tak. Jo, lyžařka, to je ta, jak se jmenuje, ta vyhrála na snowboardu i na lyžích, ale nevím, jak se teď jmenuje, Ester Lezecká, myslím, nevím, co... No, takže prostě na to, že máme jako zima tady, bída, že jo, to je, prostě naše podmínky jsou bída, ale stejně se prostě tady přebýváme s Američanama a tak podobně. Čiže ty stále takže... musíš vycestovat na tréninkový kemp? No určitě, někam, určitě. Chceš, přes... dostať na tu úroveň tých prekážek, ktoré jazdíš vo svete. Ty si sa vyjadroval, že Amerika a Austrália ešte niečo tam bolo, že je top? Třeba Anglie, nejblíž asi, kam si môžeš fakt dobře zatrénovať, no. Je Anglie, no. OK, ja som spomenul toho Jirku Procházku a ja tu mám, že ty si sa niekde vyjadril, keď už hovoríme o tom tréningovom kempe, že ty si mal mať MMA zápas, alebo že by si do takého niečoho iba išiel? Hele, ne, úplne, že bych ho měl mít, ale že... měl jsem poňuku od toho Clash of Stars a trošku jsem nad tím přemýšlel, ale do toho jsem byl vlastně v tom cirkuse a vůbec mi to nedávalo smysl dohromady. A pak vlastně, když jsem si to nechal projít hlavou a tak, tak jsem si říkal, že s tím nechci být moc spojovaný. Kdybych měl mít... Pro mě tam, pro mě tam je moc... jakoby odpad těch influencerů, víš, jakoby, nebo no, bráško, ne úplně odpad, ale ne úplně, že odpad, to říkám moc vnostně, ale takový, že mi přijde, že tohle můžu dělat, až úplně nebudu mít co, víš, jakože. A išel by si do nějakého reálného MMA zápasu? Keby ti ponúkol napríklad Octagon také niečo, jak tu bol taký projekt, že ťa postavia do zápasu. Hele, i k tomu bylo něco tak možného, i nějaký řešení, ale já teď na to nemám čas. Já nemůžu udělat to, že se 3 měsíce budu jenom prostě připravovat na nějaký zápas. I když teď chodím trénovat, protože mě to baví a je to prostě pro můj sport fakt super věc. A kvůli koloběžkování chodím normálně běhat do posilky, potřebuješ mít kondičku. Přesně a všetko, tak, přesně takže... tak. No. Teď zrovna poslední 2 měsíce tyjo, trénuju jak blázen. A ještě se vrátíme trošku k tomu, že jsme se začali rozprávat o těch skateroch a o tom, že vás vyhazovali z těch parků, lebo tuto si dáme teraz fotoukážku, kde si so známým českým skaterom a vyzeráte byť velmi spokojný, Braško, prvá věc. A okrem toho, že si teda aj športovec roku pre Esquire, ako jsme se bavili, tak teda si fanoušek skateboardingu? No jasně, já jsem fanoušek každýho, kdo to dělá s láskou a dělá to dobře. Jakoby vlastně, i když tady bude někdo jezdit na tříkolce a bude na tom prostě frajer a bude ho to bavit, tak je to dělá. A existuje tento názor stále, že ty skatery a ty kolobežkary se nemají radí? Hele, já ti to řeknu takhle.
je to hodně věc podle mě, co se děje i tady v Česku, protože v Americe jsem to nikdy nezažil, dá se říct. No. A když jo, tak to je většinou člověk, který sám neumí. Který sám prostě se tamhle učí olíčko na zemi a ten ti dokáže něco říct, ale v životě se mi nestalo, že by přesně nějaký člověk, který něco dokázal nebo je profesionál, že by mi řekl nějaký křivý slovo. Skoro se ti snaží podle mě pomoct taky ten člověk. Nikdy v životě, ne, vieš, nikdy že nebude tě přece kritizovat, když prostě... vidíš, že si v začátkoch. Lebo já jsem viděl, že ty si tuto tému rozoberal v nějakém blogu pre Foodshop, že kolobežkari versus skatery. To může být, může být. A bylo to taky jakože velmi krátké, ale vím, že s Foodshopem například robíš už dlho. Jo, jo, už to bude podle mě rok to bude. A keď už, člověk otvorí tvoj Instagram, tak výber storiek prvá světě a máš tam napísané, že fashion. Aký máš vzťah k móde teraz, Ríšo? Hele, už delší dobu mě baví jako moc. A já jsem vždycky, já jsem vlastně vyrůstal bez táty a vyrůstal jsem s mámou a vlastně s jejím kámoškem, takže já jsem už tehdy mámě tak jako odsouhlasil vždycky ty outfity a tak jsem v tom tak byl, takže vlastně vždycky se mě bavilo nějak jako oblíkat a vždycky jsem měl prostě nějaký vzory těch jako přesně skejťáků nebo bikerů, prostě tehdy se nosili uplý džíny, já nevím, červený, zelený a tak podobně a teď se to přemohlo na to, že jsou to zase baggy džíny a tak a jsem hrozný fanoušek bot, hrozně mám rád boty. Máš nějaký oblíbený brand oblečení? Já ještě teda se opýtám. Úplně takhle asi ne. Vidíte, sympatický člověk, ani si neodpromoval vlastní merch, který má na sebe. Mohl to spravit teraz, že nakupit tak, tak samozřejmě, že jo, samozřejmě, že to mám rád. A vlastně mě baví, že si konečně můžu udělat to, co já fakt chci, jakoby, takže takhle jo, ale ne úplně, že bych měl nějaký brand, který jako jsem úplně wow do něj. Jsem takový spíš, že mě může zajmout i prostě kalhoty z Bershky, prostě, který jsou dobře baggy a dobře mi prostě fitnou, takže. Ok, čiže jdeš to je fast fashion, hej? Dá se říct, že jo, no. Dobre, takže tému upcyclingu nebudeme otvárať. Ale vráťme sa ešte k tomu obliekaniu kolobežkárov ako takých, lebo to by si mi mohol ty viac vysvetliť, keďže sa tomu venuješ. Ja ako v kolobežkovaní sledujem iba teba. Uh-huh. Inak pozerám skaterov a skatery už od počiatku mali vždycky akože swag. Jo, no. Nazvime jo. To tak. A patrí to tak k imidžu kolobežkára? Hele, spíš ne. Že? Protože furt se to rozděluje na to, že na kolobežce jezdíš buď v parku, anebo jezdíš ten street. Ty lidi, co jezdí ten street, tak ty jsou spíš takový víc streetový, že mají ty baggy džíny, mají větší mikiny a já nevím, prostě nějak tak vypadají. A ty v tom parku prostě helma, chrániče, na kolena obrovské a tak podobně. A takhle se to asi rozděluje, no. A já jsem prostě takovej, že já jezdím všechno, od jak živa. A vlastně i ten park, i když mám chrániče, tak mám prostě široké kalhoty, mám ty chrániče pod tím, nejde takhle to vidět. Ty jezdíš všade. Já vlastně prostě jezdím všude, jakkoliv a kdykoliv. A predtým, ako prejdeme na rýchle otázky, mi ešte povedz, ako sa ti páči jazdenie tuto v Bratislave, keď som teraz svojej priateľke chodíš častejšie, tak dá sa tu nájsť nejaký dobrý spot? Hele, popravde street spoty sú úplne super, jako okay. Fakt, hodne street spotu, začínam tu i natáčet videopart, tady s kámošem, s Míšom, který jezdí na kole hodně dobře. Takže ten tu má hodně spotů. Potom je tady lokal, indoor skatepark, který... Kamarád Míša, Míšo Kovačovič, ne? Přesně tak, přesně shoutout. Tak, přesně tak, no, shoutout. Za spoty a za točení. Takže zrovna včera jsme byli točit, zrovna mi pomáhali točit tu, ten hrad a vlastně s ním jezdím tady hodně spoty a do toho jezdíme v tom lokálu, který je prostě indoor, je tam teplo a je tam gym, takže si vlastně dám i session v gymu předtím, než si zajezdím, nebo i potom. A popravdě na ježdění je to tady skoro lepší než Praha. Jako, sice je tady méně skateparků, ale co ty vážně potřebuješ, což je ta hala s těma rampama a pak ten street, tak to tu je. Takže jako, co se týče ježdění, tak jako hodně dobrý. Hodně mě to překvapil. OK, to rád počujem. A na záver si dáme rychlé otázky. Vieš variť, Ríša? Jo, řekl bych, že jo. Čo by si mi navaril? Hele, nejradši jsem vždycky vařil nějaké třeba fazole nebo cizrnu z rýží a ze zeleninou. Vlastně tak takový... Jak takový karne? No, ale hodně basic. Jako asi ti neudělám úplně nějakou omáčku a tak podobně, ale neumřel bych. A ty jsi se stal veganom, prečo? Hele, kvůli pleti hrozně. Teď poslední dobou i jím maso, ne úplně každý den, ale jím a zase jsem na tom hůř, ale před nějakými 2 roky jsem začal být vegan a po roce a 2 měsících jsem už konečně měl úplně čistou pleť
ale pak se to zase nějak změnilo. Byl jsem přesně v Americe, jsi tam s klukama, který vlastně, já jsem tam neřídil, byl jsem vždycky s kámošema, co řídějí a co vlastně velej, dá se říct, tomu dni. Takže já jsem nemohl být furt, hele, nezastavíte mi někde tady no, na veganský ne. jídlo a tak. Takže jsem začal nějak jíst maso a nějak to se mnou zůstalo až doteď a teď se zase snažím být vegan, protože prostě moje tělo prostě nereaguje na, na tady tyhle věci. Ani ne na maso, spíš ty mléčné výrobky a tyhle ty věci. No. Takže to bylo hlavně kvůli pleti, kvůli vzhledu. A i jsem se cítil mnohem líp, teda cítil jsem se fakt jako dobře. Může být, jasné. A nejhorší zranění z koloběžky? Bude ta zlomená noha, no. Tady můžu ji ukázat. Mám tady takovouhle hezkou jizvu, protože jsem to měl zdrátované, no. Dráty jsou venku, protože jsem si nedokázal představit to, že bych na to spadnul znova. A to je asi to nejhorší, no. Ale víš, co si okrem jazvy ukázal? Že máš Nike ponožky v Adidas botách. Ty krásom, jo. Tak na tohle si zrovna já, na tohle zrovna já vždycky nadávám, ale Největší úspěch v športové kariéře. Hele, asi vyhrát třikrát mistrovství světa po sobě, co se týkalo, že to bylo 3 závody v jednom, přes jeden víkend a dokázal jsem to vyhrát 3x po sobě a vlastně ten poslední třetí rok byl ten nejtěžší a ten, co mi nejvíc ten, na který mi nejvíc záleželo, protože vlastně hat-trick, že jo, prostě, no, free peak. A takže jsem byl hodně vystresovaný na to, abych prostě to dokázal a zrovna ten rok, který jsem si myslel, že je to nejtěžší, tak jsem dokázal ještě vyhrát o 25 bodů, což je úplně insane, co si podle mě se to ani nestalo nikdy, že by někdo vyhrál o 25 bodů. Takže to bylo takový asi, to je asi můj největší úspěch a myslím si, že už větší neudělám. Ani popravdě už ty závody tak nejezdím, že už chci mít ty úspěchy, spíš to takový, abych se udržoval, abych šel vidět a že mě to baví, setkám se tam s těma kámošema, který znám x let z celého světa. No a nevidíte se běžně, ale přesně ty přesně závody tak. Nadávají aspoň tady tohle byl můj goal od té doby, co jsem začal jezdit závody a co jsem začal být nějak jako vidět a ten jsem si splnil, takže popravdě jako co se týče takhle úspěchů na koloběžce jsem si splnil všechno asi no. Cool. Na závěr ještě buď alebo marihuana alebo alkohol. Hele, marihuana určitě. Žít v městě alebo žít na dědině? Něco mezi, já popravdě bydlím ve městě, ale na kraji města, takže jsem takový jako to. Tak. Ale úplně ve městě asi ne. Takže skôr tak na periférii. Mega rampa versus street. Mega rampa. Chovať psa alebo chovať mačku? Psa. BMW alebo Mercedes? BMW. Ríša Zeninka, dámy a páni. Ďakujem pekne. Díky moc, kámo.